Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude unboxing krabice z e-shopu eobuv.cz, ze kterého jsem si objednávala zimní bodky značky Guess. Tak. A můžu to rozdělat. Tady mají ze strany takhle pěkně už připraveno na otevírání. Tak. Tady děkujeme. A tady už krabička s bodkama. Tak. Krabička vypadá takhle. Tak. Tady je faktura. Tady jsou nějaký slevové kuponky. A tady už máme botičky. Krásně bílý. A vypadají takhle. Já vám dám asi ještě záběry, jak vypadají na noze. Tohle je velikost 36. A jsou teda nádherný. A se zlatýma prvkama.